Miro, v sobotu si 3 góly zařídil, dneska 2 sám dal, takže cítíš se na startu přípravy ve formě? Tak cítím se trošku nekomfortně, ale jsem rád, že se mi darí, co se týká statistik, ale důležité je to, že se nikdo v tom zápase nezraní a je to nějaký ten ľahší stupeň pre nás oproti tým tréningom, takže sme radi, že môžeme vstúpiť do toho aj zápasmi a som rád, že sa mi darí. Môžeš teda potvrdiť, že tá príprava je opravdu tvrdá, že tréningy stojí za to? Tak z začiatku to tak vždy býva a ten zápas je skôr taký oddychový, by som povedal. Ale tešíme sa na každý ten zápas a práve po tých ťažkých tréningoch sa nie každý dobre cíti a keď sa mi takto podarí od začiatku prípravy a statisticky zapísať, tak je to super. Ty jsi dneska nastoupil ve středu zálohy s Alešem Čermákem a s Mudujem v té defenzivní části. Jak se ti s nima hrálo, spolupracovalo? Tak každý má svou kvalitu a myslím, že si všetci šiesti rozumíme, takže či je to prvá alebo druhá partia, tak je to fajn a som rád za každou minutu. A jak vidíš ten boj o místo v sestavě? Konkurence je obrovská? Tak samozřejmě jsem plný a není to jednoduché, ale budem sa snažiť robiť všetko preto, aby som sa tam dostal a uvidíme, už to necháme na trenera. Pavle, vítězství nad Příbramí 6-0, jak hodnotíš tenhle přípravný zápas? No, tak já si myslím, že kluci mají za sebou těžký tréninky a v některých situacích to malinko bylo vidět, ale vyhráli jsme spoustu šancí a vyhráli jsme zaslouženě. Je někdo, koho bys vyzdvihnul dneska? Tak asi takhle konkrétně úplně ne. Já si myslím, že, jak jsem říkal předtím, mají toho kluci dost, trénujeme, myslím si, tvrdě a dneska měli vlastně jenom každý poločas a s chutí si zahráli, byť v nějaký únavě a předvedli jsme určitou kvalitu, takže já si myslím, že jsme spokojení, nikdo se nezranil. Teď jsme ve druhém týdnu té zimní přípravy. Na co je ten druhý týden zaměřený? Je to pořád ta hrubá příprava, ten objem hlavně? Je to začátek té přípravy, je tam hodně posilování, hodně objemu spíš a samozřejmě jsou tam ty zápasy, které potom klukům trošku uleví, si myslím, v hlavě a s chutí si zahrajou, takže je to začátek furt. Pro vás jako pro trenéry příjemný, že to tam hráčům padá, že jsou i pohledné akce i přes tu únavu, ve které nastupují? No tak vždycky je lepší, když ty góly dáváš a já si myslím, že jsme měli spoustu ještě dalších šancí a je to dobře samozřejmě.